Vítejte u dalšího dílu s Veselkou a Davidem. Teď hrajeme poslední, ale dvojku. A takže David, brácha, to už asi znáte. Čau lidi. Takže dáme Gun Game Survival. Dáme Survival. Dáme týmy. Ne, blbě. Já bych dal. Dáme Survival. Tohle z toho zkusíme. Tak No. jo. Tak zkusíme tohle z toho. A pak dáme třeba ten survival. Dáme to. Ale oni tady jsou i staré mapy, i nové mapy. Pam, pam, pam. No. Džungle dáme, džungli. Jo, dáme Džunge. No, džungle. A A teď si vybereme postavy. Dejte vám. hustý, to je lepší. Jo, tohle jsem hrál jednou. Já tak. Minigun. To jsem chtěl taky. To fakt. Ale to Počkej. chci taky. Tak můžeme mít stejnou zbraň, to je úplně jedno. Minule jsme nemohli, ale teď můžu si to. Teď si. Human a tady dám. Player. Jo, to pasuje. Nepasuje. Já si to změním. Já taky. Ach jo, A škoda. já přece nebudu vypadat jako děti. Ty vypadáš hustě. Ty taky. A Že jo. já si vytvořím postavu. Než když už jsme u pistoli, tak si vypadal pistoli. Tak si vezmu si tuhle. Jsem se asi posral. A head si dám. To si dáme co si dám. Já si taky pak změním. Já si tohle. To vypadá tak Dáme dobře. si tohle. Dáme si asi tohle. Ale to je hnusný. Já bych si nedával nic. Tohle to je největší. No, tady to. Já si dám. Shield. To Jasně. spajťanský bych si dal. To je tady. Kdyby tady bylo. To je spajťanský. Já vím, ale tady není žádný. Au. A takže tady to. Teď barvu, kolor. Dám si asi jako písek. Ano. A dám si Já si dám minigun. Ach jo, tak já si dám. a Nebo budu já se nevím, co si jmenovat- dám, jestli dám něco jiného. Ne? Veselka. A já se ještě jenom vylepším, protože já budu mít. Růžová barva, kurva, jsem si nevím, ale já chci jako píšek. Píček. Sombre. Jež, voják. Huja. On chují. Ty seš takovej vychuj. Jo, ty jsi takovej vychuj. Tady vypadám na bušeně. A to je hlavně ta růžová Ještě. barva je brutální. Že jo. Honza se bude jmenovat asi tak, jak čekáš. Čekají všichni? Já to nečekal. Barbie? Ne, Honza. A teď jdu Ne, já. ta vypadá bude. Se Zelenou, změní na že jo? červenou. To už vypadá brutálně víc. Ne, jo, červenou. A teď jdu já. Počkej, já mu jenom dám. Já vím, že ano. Zmrdím. Tady kačenky. A A teď jdu já. teď je tady Dave, moc tady vy co? Vy Jsem Němec. Já jsem Němec! Počkej. What the fuck? tu dýni na head celou. Tady dám. Zase blbě. Tady to. To Plavky si dej. Pavky. To ti bude slušet. Pavky a růžovou barvu. Přesně. Pavky a růžovou barvu. To zkusíme. Růžovou barvu. Teď na tobě jsou víc vidět. No ne, růžovou Tam ne, ty. ať na tobě jsou právě vidět. Já si dám stejně něco jiného asi. No a ještě si dej tamhle ty nádherný Ještě si dej posy, ty vole. nádherný očka. Dej si nádherný Očička. očička. Holčičí očička a hetku si dej. S vlasama. Počkej, s vlasama Já si dám dej. Tamhle tady. Jo, tudu tu. Yeah! Ty jsi ale hezky brutální holčina. A
teď se vyboj skill a jdeme hrát. Třeba... To je prdel. Můžeš dát 3x jump, že 3x vyskočíš. Takový. Oni ty jsi roztomilá holčina druhou. Py. Ty to vybuchne před Jsem to. jačně. A Nebo teď si ne. dej jméno Barbie. I když je to David, ale to je jedno. Prostě vy víte, že je to David, ale tady je to Barbie. Tentokrát. Barbie. A dáme start. A vystartujeme to. Tak je. Já jsem pátý. Yes, pátý.